Zdravím dámy a pánové a vítám vás všechny krátce po ukončení druhé velké ceny sezóny 2021 ve Formuli 1. Máme za sebou další šílený závod, by se dalo říct, a další velice napínavý, zajímavý závod a je si o čem povídat. Druhá velká cena Itálie, nebo chcete-li velká cena Formule 1 Pirelli Gran Premio del Made in Italy e della Emilia Romagna 2021. Yes! Skvělý název. Velice krátký název, určitě více takových by to chtělo v sezóně. Prostě jednoduše velká cena na legendární Imole. Dlouhé, předlouhé čekání po velké ceně Bahrajnu. Měli jsme dlouhatánskou, až nezvykle dlouhou pauzu mezi závody, ale konečně to přišlo. Máme to za sebou a jako minule se s vámi pokusím podělit o nějaké své čerstvé pocity a dojmy. Rozebereme si ten celý závodní víkend, co zajímavého se odehrálo. Samozřejmě musíme probrat vše podstatné z toho závodu. No a samozřejmě se budu těšit na vaše komentáře, na váš pohled na věc, na vaše názory, protože je co rozebírat. Stala se tam hromada věcí v závodě, měli jsme tam hromadu kolizí, měli jsme déšť, měli jsme suchou část závodu, měli jsme jezdecké chyby, měli jsme týmovou režii, měli jsme masivní crash v 300-kilometrové rychlosti, který rozpoutá vášně mezi fanoušky, takže to bude ještě určitě zajímavé. A spousta dalšího. Měli jsme tady vzácnou, neobvyklou chybu Lewise Hamiltona, které nevídáme často. Takže ten závod měl takřka vše. Já jsem si ho užil. Co vy? Jaké jsou vaše bezprostřední pocity? Pište samozřejmě do komentů. Budu se těšit na vaše názory. Mé pocity jsou paráda. Závod jsem si užil většinou, když zahraje roli počasí, tak to trošku spikantní ten závod a zpestří ho to a bývá to zajímavé a bylo to zajímavé i nyní. A na trati, kde se prostě z historického pohledu předjíždí minimálně ve většině předchozích velkých cen, které se jeli na Imole, tak těch předjetí bylo úplné minimum. Ale i přesto tady bývají zajímavé závody a dnes to byla naprostá paráda. I těch předjížděcích manévrů jsme viděli celkem dost, samozřejmě i díky těm podmínkám, takže Vrhneme se na to, šílená kolize Bottase a Russella, to bude asi takový jeden z klíčových bodů, o kterých se bude mluvit, ale samozřejmě drtivou většinu lidí nejvíce zajímá Red Bull versus Mercedes, Verstappen versus Hamilton. Já jsem rád, že se ukázalo, že to skutečně asi bude mezi nimi vyrovnané po celou sezonu, protože po jednom závodě, po testech, můžeme si říct, jo, asi to vypadá, že to bude skutečně vyrovnané, ale přece jenom je to málo na to, abychom si udělali nějaký úplný obrázek. Kdežto teďka už po dvou závodech, ačkoliv hodně rozdílných, to skutečně vypadá, že bychom mohli mít konečně parádní, vyrovnanou, napínavou sezónu a myslím, že se to užijí, ať už fanoušci nějakých konkrétních jezdců nebo týmů, tak i prostě nezaujatý fanoušek, který se prostě dívá na formuly, protože ten sport má rád. Takže paráda, dnes se to opět potvrdilo a pokud to takto vydrží do konce sezóny, tak budu nadšený a užiju si úplně maximálně, snad vy také. Takže, co pak se nám odehrálo zajímavého před závodem ještě, tak jenom v rychlosti tréninky, kvalifikace. Konkrétně v prvním tréninku jsme měli trošičku akce, nejprve technického rázu, protože F1 měla masivní výpadek všeho možného. Kamery vypadly na mnoha místech, některým týmům dokonce i vysílačky. Signál pro TV, a který je vysílán do různých přenosů, tak také nebyl částečně k dispozici. Byly tam různé technické problémy šílené a zrovna v tu chvíli toho takového blackoutu, řekněme, došlo k zajímavé kolizi mezi Okonem a Perezem, kteří se střetli právě v prvním tréninku. Okon se snažil v pomalém kole zvolnit a pustit Pereze, který byl v kole rychlém, byl rozjetý a bohužel si tam kluci neudělali to místo ideálně.
a Perez lehce sťuknul Okona a došlo docela pro tréninky neobvyklé kolizi. Obešlo se to bez nějakých závažnějších problémů, ale zajímavá situace to určitě byla. Když se přesuneme na kvalifikaci, velice důležitá součást závodního víkendu, tak tam se nám udály už mnohem zajímavější věci. A opět v Q1 začneme nehodou. Tentokrát se o něj postaral Yuki Tsunoda. Co říkáte? Co říkáte na něj a na jeho výkony? To byla vloženě jeho jezdecká chyba v variantě Alta, jestli se nepletu, v té šikaně pomalé. Tam udělal vloženě jezdeckou chybu, ustřelilo mu to tam a napálil zadní vozu do té bariéry a i když to vypadalo jako relativně nevinně, tak dokázal to trefit tím zadkem takovým způsobem, že ta záď byla úplně na šrot a musel potom měnit celou pohonou jednotku. Převodovka byla na padrť, musel měnit převodovku, samozřejmě za to penalizace, s kterou schytal, ale samozřejmě mu to bylo jedno, když vypadl už k V1. Takže připadá mi to, že on má prostě tempo, on má prostě megatalent a bude to a je to už teď rychlý jezdec, ale vypadá to, že je takový nervózní, že ještě neúplně zvládá ten tlak a tohle bylo dalším důkazem. Takže pro něj skončila ta kvalifikace už předčasně, bohužel. V Q2 neúplně ideální situace pro Fernanda Alonza, který byl poražen svým týmovým kolegou Estebanem Okonem a to už se mu nestalo dlouho. A naposledy se to stalo v Malajzii 2017, kdy ho porazil kvalifikaci Stoffel van Dorn, ale jinak málo kdy se něco takového Alonzovi stávalo. Nyní tedy nezvládl tu kvalifikaci, sám prostě říkal potom, že nebyl dostatečně rychlý, že se cítil v pohodě, že neschazuje vinu na vůz, že prostě se snažil, tlačil nám chod naplno, ale prostě nebyl dostatečně rychlý. A je fajn, že to takhle prostě přiznal a nevymlouval se na tisíc různých věcí. Takže stárne nám a vypadá, že v tomhle ohledu dostává trošku rozum, že v minulosti býval takový a je známý tím, že prostě šel hodně proti týmu, třeba když se nedařilo. A dokázal se vymlouvat na spoustu různých věcí, i když třeba často to bylo pravda, tak na plná ústa řekl některé věci, které třeba nemusel, tak tady prostě vyloženě sportovně řekl, že nebyl dostatečně rychlý a Okon to zvládl lépe. Překvapení trošku u Carlose Sainze, který vypadl už v Q2, což třeba loni a tak dále by nebylo až tak překvapivé, ale Ferrari má velice solidní vůz teďka na tuto sezónu, tempo mají velice dobré, takže vidět ho skončit už Q2 těsně před branami Q3, kdy skončil tedy na 11. místě, bylo trošku překvapení, také on to nezvládl úplně ideálně, těsně za ním skončil George Russell, Williams, klobouk dolů, jak Russell, tak Latifi, perfektní práce v kvalifikaci, jsou jedni z mála, kteří se meziročně zlepšili tady oproti loňsku v Imole, většina týmů jakoby drobné zhoršení, ale Williams se odpíchl pěkně a no, uvidíme, jak bude pro ně ta sezóna pokračovat, protože je fajn vidět, že se derou trošičku kupředu, samozřejmě utnou to ty masivní změny regulí pro sezon 2022, pokud se neodloží, tak uvidíme, ale myslím si, že máme se od nich ještě na co těšit této sezóně. No a velké trápení Daniela Ricciarda s McLarenem. Kdo z vás fanoušek Daniela? Kdo z vás fanoušek McLarenu? Nešlo mu to. Nešlo mu to v kvalifikaci, protrápil se s ní víceméně téměř celou. Takže také situace, ke které došlo. No a v závěrečné části kvalifikace tam už to byl boj o všechno a parádní boj. Opět, tak jako tedy v Bahrajnu se trošku řešili během kvalifikace limity tratě. Byly tam na několika místech nainstalovány takové výhružné, výstražné, žluté klobásy a obrubníky. A celkově to bylo takové trošku přebarvičkované, protože některé ty obrubníky a ty okraje těch výjezdových zón byly zbarvené do italské trikolory, takže tam byl pořádný myšmaš zmatek. Hlídali se ty limity docela přísně. Imola je skvělá v tom, že ty limity tam má často takové přírodní, kdy prostě jezdec samozřejmě chce jet na hraně, chce jet lehce za hranou, využít té maximální šířky tratě, ale jakmile se dostane přes ní,
tak se vytrestá v podstatě sám, protože tam je spousta výjezdových zón, štěrkových, travnatých, takže je to oproti Bahrajnu trošku jiné kafe. Přesto tam bylo pár míst, jako Piratela třeba, zatáčka devítka, nepletuli se, tak tam se to hlídalo také v průběhu celého víkendu, škrtali se časy v kvalifikaci několikrát, bohužel jedno z těch škrtnutí ovlivnilo i Landa Norrise, který v Q3 úplně neskutečně vypadal, skvělé kolo, až mi pomalu stály chlupy na rukou, jak jsem to sledoval a viděl jsem ty rozestupy a vypadalo to chvíli, že půjde na první místo, nakonec těsně druhý a o chviličku později jsme se dozvěděli, že mu ten čas škrtnou a o druhé místo přijde. Byla to parádní bitva, tedy v té kvalifikaci, nakonec tedy se nejvíce mohl radovat Lewis Hamilton, Max Verstappen tam ve svém rychlém kole, tam nejrychlejším kole, udělal chybičku, trošičku tam vyjel a stálo ho to drahocenný čas, bohužel mu to tady nevyšlo a nevyšlo mu to takovým způsobem, že ho nezvykle porazil týmový kolega Checo Pérez, kterému to také nevycházelo do té doby a dokonce v Q2 jel na červených pneumatikách, zatímco Max a další jezdci z takových těch top týmů jeli na žlutou. Tak aby se neopakovalo to, co v Bahrajnu, raději zvolili jistotu s Perezem, dali mu červené pneumatiky a kvalifikoval se tedy do Q3 na červených, no ale potom v Q3 mu to tam sedlo parádně a porazil těsně Verstappena. Samozřejmě, kdyby neudělal tu chybu, tak by byl asi před ním i před Hamiltonem, ale prostě na to se historie neptá, chybu udělal. Perez byl druhý a zasloužil si to, takže měli jsme, myslím, pro start pro zábavu postaráno. Bottas nezvládl tu kvalifikaci, celkově ten víkend na něj bude chtít velice rychle zapomenout. No a nám možná zbývá, než se vrhnout přímo na závod. Počasí, před závodem jsme měli spršku, na okruhu pršelo a tak jezdci nazouvali přechodné, někteří dokonce plně mokré pneumatiky nebo pneumatiky do plně mokrých podmínek, ty vetky. Takže netka drama, se kterým se neúplně počítalo, když tam šance nějaká na dešť byla, tak přišlo to lehonce, nečekaně a měli jsme tam drobné problémy s brzdami, Stroll konkrétně, Hamilton před startem, drobné problémy, které se ale podařilo vyřešit bez nějakých závažnějších problémů. No a start samotný byl parádní a parádní především z pohledu Maxe Verstappena, který se odlepil skvěle ze startovního roštu, startoval na dvojku a pomohl si tak trošku zabránit tomu prokluzu pneumatika, odlepit se lépe z toho startovního roštu, udělal to nejlépe ze všech a měli jsme tam krásnou bitvu mezi ním a Hamiltonem v prvních zatáčkách a bylo to mezi nimi tak těsné, že tam došlo ke kontaktu a došlo tam k lehkému poškození předního křídla Lewise Hamiltona a kousíček mu tam potom plandal. A trošku to samozřejmě způsobí aerodynamické problémy, ale už jsme mnohokrát v minulosti viděli, že to nejsou problémy až tak závažné, jak by se mohlo zdát. Může to narušit trošku balans, může to způsobit určité problémy, ale až tak zásadní to většinou nebývá u toho předního křídla, pokud tam nějaký kousíček někde ustřelí, plandá. Většinou ti jezdci zvládnou potom i tak tam sypat pěkné časy a poradí si s tím. Každopádně super teda bitva v úvodních zatáčkách na mokré trati a netrvalo to dlouho a začalo peklo, začaly kolize, bouračky, výlety mimo trať, bylo jich požehnaně v tomhle závodě, samozřejmě náročné podmínky, takže není se čemu divit. No a když nepočítáme ten kontakt Verstappena s Hamiltonem hnedka v úvodních zatáčkách, tak první zásadní kontakt přišel ve druhém kole a byl to kontakt mezi Mazepinem, nebo jak někteří chcete, Mazespinem a Latifim, ale ačkoliv tady zase všichni se budou vysmívat Mazepinovi a budou vinit Mazepina, tak alespoň z toho, co jsem viděl, mi to přišla jako chyba Latifiho, který po výjezdu mimo trať se vracel zpět takovým trošku nešikovným způsobem a v podstatě jakoby najel do Mazepina, protože ten tam už jako neměl moc kde uhnout. Jel úplně po pravé straně trati a Latifi se vracel zleva mimo trať a v podstatě do něj najel, nebylo tam místo, došlo tam ke kontaktu, sice drobnému, ale byl to kontakt a nakonec toho byla
pomierne zásadní kolize, no a tá kolize spôsobila vieti safety caru, takže hned ve druhém kole sme tady měli safety car. Jak ste to videli vy, myslíte si, že to bola chyba Mazepina Latifiho? Samozrejme, hoďte tam nejaký koment. Safety car vyjel, pod safety carom sme měli problémy. Jeden problém i pro Schumiho. Mladý Schumi zahříval pneumatiky, bohužel tak vehementně, že mu to ustřelilo a ti kluci prostě budou mít masivní problémy v průběhu celé sezóny, protože to je taková popelnice neskutečně hrozně ovladatelná, že i na suché trati s tím mají problémy a je to šílené to řídit a ještě za takových podmínek vůbec jim to nezávidím a je mi líto jak Schumiho, tak Mazepina. Samozřejmě jsou ve Formuli 1, je to paráda, je to královna motorsportu, ale jezdit s takovou hroznou popelnicí to, a zvlášť pro nováčky, to musí být hrozné. To je, myslím, buď mega posílí, anebo zabije v uvozovkách. Jak se říká, co tě nezabije, to tě posílí, tak uvidíme, jak budou potom dále pokračovat kariéry Mazepina a Schumachera, ale to je řeč budoucnosti. Teď tahle sezóna bude pro ně každopádně utrpení. No, chybička Schumiho, bohužel si tam urval samozřejmě křídlo, mohlo to dopadnout hůře, ještě dokázal udržet motor v otáčkách, mohl se zařadit a ještě zajet do boxu křídlo vyměnit. No a pod safety carem nebyl sám v problémech, protože mimo trať vyjel také Sergio Perez. O něm si povíme asi více později, je trošku na delší povídání. A Perez vyjel mimo trať a vracel se zpátky na trať a chtěl se vrátit zpět na své původní místo, protože tím výletem ztratil několik pozic, jenomže to není povoleno. Pod safety carem nemůžete udělat. Prostě nemůžete předjet někoho, i když jste vyjeli mimo trať. Prostě bohužel vaše chyba, nemůžete to udělat. A Perez to udělal, vrátil se jakoby zpět na svou původní pozici před tou chybou. A samozřejmě si toho později všimli, komisaři řešili to a dostal penalizaci, 10-sekundovou penalizaci, takže problémy Paréze pokračují. Co pak se nám tam dělo dále? Restart, kolem 6. kola restart, velice dobře odstartoval Sainz, odstartoval po tom restartu Sainz, který tam získal několik příček, povyhoupil se výše, někde u 6. místa se pohyboval. Zvládlo to dobře, celkově tam po tom restartu byly krásné souboje. Viděli jsme tam parádní bitvu mezi Gaslym, Strollem, Bottas se tam do toho zapojil, Norris tam byl a Sainz právě. Bylo 4-5 jezdců v krásném souboji, že se tam proplétali mezi sebou a bylo to radost sledovat. Gasly, který tam byl také, ale postupně začal propadat dolů. Tam měl právě jako jeden z mála plně mokré pneumatiky. A to tempo na nich nebylo dobré. Nebylo dobré a začal ztrácet, začali ho předjíždět jeden za druhým. Ale byla to taková situace, že těžko přezouvat teďka v tuhle chvíli na přechodné. Když by třeba vydrželi pár kol a přezouvalo by se na suché. Takže prostě musel jako bojovat, snažit se na těch vetkách nějak to udržet a doufat, že se ty podmínky třeba změní. No. Nebyla to úplně ideální situace pro Alfu Tauri, která zase prostě, i když to tempo má, i když dokáží jet dobře a rychle, tak pořád nějaké ty problémky. 12. kolo, měli jsme potvrzení tedy té 10-sekundové penalizace pro Pereze za to předjíždění pod tím safety carem. Sainz v té době jedna chyba za druhou, měl tam několik výletů mimo trať a už byl dost steklý sám na sebe ve vysílačce. Tam říkal, sakra, kolik těch chyb ještě dneska udělám. A uklidňovali ho tam, že prostě má pokračovat hlavu dolů a makat dále. Také trošku pod tlakem a dělá nějaké ty chybičky a nejsme na to u něj úplně zvyklí. Závod pokračoval, vypadalo to stále velice dobře pro Verstappena, pro Hamiltona. Bylo tam prostě klíčové, kdy dojde k té situaci, že se začne přezouvat na suché pneumatiky. Kdo to udělá rychleji, Verstappen nebo Hamilton, Red Bull nebo Mercedes, kdo to zkusí dříve risknout, protože stačí okolo dříve, než by to bylo ideální a můžete si zkazit celý závod, takže
vychytat ten správný moment je problematické. Často se stává, že ty top týmy jako tak jako pokukují po očku po nějakých týmech vzadu, které nemají co ztratit a risknou to většinou rychleji a pak sledují na datech, jaké zajíždějí časy a podle toho se rozhodnou, jestli to má smysl fouknout tam ty suché nebo ne. Každopádně závod pokračoval, viděli jsme v 17. kole pikantní situaci. Týmová režie u McLarenu, která v tu chvíli asi dávala smysl. Samozřejmě, že asi Ricardo nebyl úplně nadšený, ale neslyšeli jsme v radiové komunikaci, že by si nějak stěžoval, myslím, že to dusil v sobě prostě. Ricardo byl před Norrisem, vypadalo to, že Norris je schopen je trošku rychleji, okamžitě si stěžoval, jak je zvykem, tradičním způsobem svému týmu, dokážu jet rychleji, ale nemůžu, přede mnou Ricardo. Takže tím chtěl říct, že něco s tím jako hoši udělejte, řekněte mu, ať mě pustí třeba. A to samozřejmě udělali. O chviličku později jsme slyšeli komunikaci k Ricardovi, že chtějí vidět, jaké tempo dokáže na čistém vzduchu jezdit Norris, že ho má pustit. A bylo to tam. Týmovou režii málo kdo vidí rád, ale tady si myslím, že to jako pro McLaren samotný to asi dávalo smysl a ukázalo se o chvíli později, že prostě Norris to tempo měl lepší a začal Ricardovi výrazně ujíždět. Takže jako o nic tak šíleného se v podstatě nestalo a nejednalo. Velice pěkně se vyvíjel závod pro George Russella, který se pohyboval na bodech, nebo respektive na bodu. Pohyboval se kolem 10. místa na solidní tempo, dokázal se držet ostatních jezdců a měli jsme potom ve 22. kole první pitstop na suché pneumatiky a jak se dalo očekávat, zkusil to někdo zezadu a tím někým zezadu byl Sebastian Vettel, který jako první tam fouknul žluté pneumatiky. Nevypadalo to na úplně ideální moment, protože se na nich trápil a ty časy z začátku nebyly kdo ví jak dobré, takže možná trošku předčasně. Každopádně, jakmile jel pro ty suché pneumatiky, jsme se také dozvěděli, že dostal penalizaci. A sice penalizaci masivní, a to je stop and go, to je hrozná penalizace. A schytali za to, protože neměli před startem nasazené pneumatiky před jakoby začátkem toho posledního pětiminutového úseku před startem závodu. Prostě jakmile 5 minut do startu musí být na voze všechno připraveno, a nesmí se nic takového řešit a vypadá to, že tedy Aston Martin, konkrétně tedy na voze Vettela, ještě dělali nějaké věcičky, které neměli a schytal to samozřejmě penalizací, takže další smolný závodní víkend pro Sebastiana Vettela. Závod nakonec nedokončil v posledním, předposledním kole to odstavil, stejně byl mimo body, takže na něj se to taky sype. No a začali jsme se dostávat do docela klíčové fáze závodu, zhruba polovina závodu a začalo se přezouvat na suché pneumatiky. Ještě jsme tam měli pěkné předjetí Sainze, který si podal Ricarda, samozřejmě tomu přispělo i DRS-ko a bylo tady poměrně silné na Imole, hodně dlouhá rovinka, takže ten efekt tam byl docela zásadní, i když ne, vždy se to jezdci povedlo. Tak Sainz si s Ricciardem poradil, no ale to hlavní byly pit stopy. A kdože to byl první? Byl to Red Bull a Max Verstappen, kteří jako první vletěli do boxu přezout na suché žluté pneumatiky a čekala se reakce Mercedesu především a Hamiltona a ti zajeli přezout o kolo později a v tom pit stopu měl Hamilton drobné problémy, pravá přední, tuším se tam trošku zdržela, navíc tam projížděla Alfa Romeo, možná že trošku se zbrzdili i protože nechtěli mít unsafe release a chtěli ji pustit, ale spíše tam byl nějaký problém s pneumatikou, takže zdržení v boxech Hamiltona a tak Verstappen prosvištěl kolem a udržel si první místo, zhruba 5 vteřinový náskok. Bylo to v situaci, kdy před tím pitstopem Hamilton stahoval poměrně výrazně Verstappena. Tam to bylo nějak kolem 5 sekund většinou dlouhodobě, ale potom se ten náskok začal snižovat a Hamilton to stáhl až na sekundu 0,7. Takže byl těsně za ním a nebýt té chyby v těch pitstopech, tak si myslím, že by asi Hamilton udržel první příčku. Bylo by to každopádně velice těsné.
Oba jezdci tady měli suché pneumatiky, postupně se přidávali samozřejmě všichni ostatní. No a blížíme se do docela pekelné části závodu. Tady jsem zvědav na vaše názory. Takže měli jsme přezuto, Verstappen zpět na čele, 31. kolo. Krizové 31. kolo. Nejprve velice nepříjemná situace pro Valtteriho Bottase, který byl předjet o kolo, a to pro jezdce Mercedesu je asi těžké ke zkousnutí. No a o chvíli později Hamiltonova chyba. Snažil se tam dostat přes jezdce, kteří byli okolo, přes jezdce pod modrýma vlajkama, a vyjel si mimo to ideální suchou stopu a najel do té mokré. Bohužel brzdná zóna do zatáčky, chtěl zabrzdit, nepodařilo se mu to, probrzdil a projel kolem Russella, který myslím byl tím jezdcem, kterého on předjížděl, a projel rovně z zatáčky, zaparkoval to tam v té štěrkové zóně, urazil si křídlo o bariéru, dokázal udržet ten motor v otáčkách, i když tam strávil skoro, já nevím, půl minuty, minutu možná, tak se dokázal udržet v otáčkách a dokázal se nakonec tam vyhrabat, dostat se z toho pryč a vrátit se na trať, a o chvíli později něco, co mu zachránilo celý závod. A tohle je jedna z těch okamžiků, který asi rozpoutá vášně, minimálně na trati během závodu vášně rozpoutal, protože George Russell byl v závěsu za Valtterim Bottasem, držel se ho, měl DRS-ko, na cílové rovince se chystal Valtteriho Bottase předjet a z pravé strany se pokoušel kolem něj dostat, měl mnohem vyšší rychlost díky DRS-ku, už ho předjížděl, ale najel kouskem pravé části vozu, pravým kolem najel lehce na trávu mimo trať a v té rychlosti mu to škublo s vozem a napálil do Bottase a sestřelili se oba v masivní rychlosti. Došlo tam k velké kolizi, hromada úlomků z vozu po celé trati a pro oba samozřejmě konec. A viděli jsme tam pořádné emoce, nejenom že jsme slyšeli ve vysílačkách, kdy Russell extrémně nadával na Bottase. Bottas samozřejmě zase viděl Russell Bottase, ale potom si to Russell šel vyříkat přímo k Bottasovi, ještě než stihl vylézt z vozu, a vypadalo to, že mu tam snad skoro chtěl dát i facku, bouchl mu tam do auta, něco mu tam odplic říkal, a to byl konec. Konec naději pro Russella na body, konec trápení pro Bottase, protože ten se protrápil tím závodním víkendem, jak už jsme říkali. A co na to říkáte? Co na to říkáte? Já to natáčím velice čerstvě po skončení toho závodu, takže neviděl jsem ještě nějaké detailní rozbory a nějaké záběry z mnoha kamer, prostě pouze to, co jsem viděl během přenosu, plus z jezdeckého pohledu, když jsem si zapl kameru Russella nebo Bottase na chvíli. A já si myslím, že to byla chyba Russella. Vypadalo to, že tam měl místa dostatek, že ho tam nijak Bottas nezavřel, že tam bylo prostě dost místa, aby se tam oba vešli, aby ho Russell v pohodě předjel po té pravé straně a potom se tam nějak vypořádali do té první zatáčky. Spekuluje se tam o tom, že Bottas na milisekundu nějak trošku zatočil doprava, a že to jakoby vylekalo Russella, a ten samozřejmě v té rychlosti udělal drobnou korekci, dostal se mimo trať a už to dopadlo, jak to dopadlo, ale neviděl jsem tam nějak průkazně z těch záběrů nějaký pohyb Bottase. Pořád po celou dobu se mi zdálo, že tam má prostě Russell dost místa, a samozřejmě pokud tam něco takového bylo a Russell to viděl, tak dovedu si představit, že prostě v té rychlosti, když jste kousek od sebe, že člověk reflexivně se bude snažit tomu nějak vyhnout, lekne se, a Russell se asi lekl, vyjel mimo trať. Jak to bylo přesně, se asi nedovíme, nevím, jestli Russell případně by uznal chybu, kdyby viděl nějak z těch záznamů, jak to bylo nebo ne. Můj osobní názor je, že to byla spíše chyba Russella. Samozřejmě mrzí mě to pro něj, taky mu přeju body, držím mu taky celkem palce. Ale myslím si, že Bottas mu tam nechal jako
dosť, dosť místa a že sa to dalo zvládnout bez toho, aniž by k té kolizi došlo, ale jsem zvědav na vaše názory, jsem zvědav především na vaše názory, takže foukněte to tam, pište to do komentu a rád si to přečtu, co na to říkáte. Každopádně, tahle masivní nehoda a hromady úlomků na trati způsobila červené vlajky, stopka závodu, bylo to 34. kolo, takže závod byl přerušen, jestli se vrátili do boxu, no a to byla samozřejmě skvělá zpráva pro Hamiltona, který byl už okolo zpátky, jenomže tímto samozřejmě pod červenýma vlajkama se také se totiž může pracovat na voze určitých věcí, můžou se měnit pneumatiky, samozřejmě safety car, takže samozřejmě se Hamilton vrátí jako do stejného kola jako lídr, takže získal zpět hromadu ztraceného času a tím, jak je Mercedes silný, dalo se asi očekávat, že Hamilton je zase zpět ve hře o nějaké dobré pozice, dobré body. Zhruba 20 minutek, možná plus minus, se teda nejelo, uklízela se ta trať a ten bordel veškerý. Asi nic extra důležitého, co bychom o tom museli zmínit, netřeba. Jakmile už bylo vše připraveno a najíždělo se, jednu věc musím zmínit. Čekal jsem a doufal jsem, že tak jak už se to v poslední době začalo stávat docela pravidlem, že se v takovém případě restartuje závod ze stojných pozic, prostě jakoby nový start závodu v uvozovkách, a mnohdy to byla paráda a bylo super to sledovat ty souboje po tom novém startu, tak tentokrát se vedení závodu rozhodlo, že prostě dají takový klasický safety carový restart, kdy prostě se pojede a v jednu chvíli jezdec číslo jedna na to dupne, čili nebude se startovat z pevných pozic. Což je škoda, trošku mě to mrzlo, těšil jsem se na to, věřím, že by to bylo parádní. I tak to bylo docela parádní, ale ještě před tím restartem jsme viděli pár zajímavých situací. Verstappen tam byl v problémech, málem vjel mimo trať, málem se tam rozsekal, snažil se také zahřívat pneumatiky, říkal, a snažil se zahřívat jakoby na plynu a sjelo mu to tam a málem skončil mimo, takže ještě to přežil. Udržel se na trati, dokázal se zařadit, kde potřeboval. Nebyl jediný, Tsunoda tam měl smyk, vyjel tam mimo trať už ale výrazněji do toho štěrku a propadl se až úplně dozadu, takže opět další Tsunodova chyba a jak říkám, no, podle mě prostě nervozita, protože talent na to má, zkušenosti zatím ne, ty musí sbírat, ale ta psychika podle mě v tom hraje taky roli, takže uvidíme, jak mu to půjde dál. Každopádně restart se skvěle povedl Norrisovi, měl tam pěkný útok a dostal se na druhou příčku, takže velice dobré v podání Norrise. Samozřejmě Verstappen si v poklidu držel první místo, no a skvělá bitva tam od druhého místa dále, kde tam byly oba vozy Ferrari, oba vozy McLarenu. Zajímavé bylo, že tuším, že Ricardo a Norris oba, myslím, měli červené pneumatiky měkké, zatímco většina ostatních měla žluté, tu střední sadu žlutou. A docela dost kol bylo do cíle, takže čekalo se, že Norris to prostě nemůže zvládnout na těch červených pneumatikách, že bude asi muset stavět. Ale zase mohl mít rychlejší tempo po tom restartu, dostat se dopředu, jak se dostal dopředu na to druhé místo, s tím, že to potom nějak prostě ubetonuje a třeba nepojede do boxu, takže zajímavé strategické rozdělení, co týče těch pneumatiků některých jezdců. No, Sergio Perez, tak moc mu to přeju, tak moc mu držím palce, zvlášť po tom spackaném prvním závodě a problému v prvním závodě. Zase to vypadalo nakonec dobře, po tom restartu se pohyboval kolem třetího, čtvrtého místa a mohl tam bojovat o bednu. Ale bohužel chyba ve variantě Villeneuve, to bylo tuším 5. a 6. zatáčka, kdy udělal chybu, bohužel z třetího místa se propadl až na 14. pozici, takže v podstatě po závodě, navíc si tím zničil pneumatiky a on měl taky červené, ty měkké. On samozřejmě umí s pneumatikama pracovat dobře, ale někoho to asi nezachrání nikdo. Snaží se asi až moc, úplně ho chápu, musí to být peklo pro něj a samozřejmě čím více chcete zajet dobrý výsledek, tím více se snažíte, tím víc potom dojde k nějakým chybám a problémům a v
Potřebuje. Potřebuje jeden klidný závodní víkend, kdy dobře zvládne kvalifikaci, kdy mu vyjde závod, dojede druhý, třetí, čtvrtý a věřím, že se uklidní a že to bude v pohodě. Samozřejmě nový tým, musí se trošku zžít s tím autem, krátké testy, takže není to pro ně jednoduché, i pro tak zkušeného borce, jako je Perez, to není podle mě jednoduché. A zvlášť, když má tak, a budu to opakovat neustále, tak skvělého týmového kolegu, jako je Verstappen, to je prostě, ať si o něm každý myslí, co chce, je to podle mě fakt jeden z nejjezdců v F1 a každý s ním má problémy, a Perez také, tak uvidíme. Je to obrovská škoda, samozřejmě měl tím pádem po závodě, protože tam už s tím těžko šlo něco dělat. Lewis Hamilton, který tedy po tom restartu byl kolem 9. 8. místa, ale v kole s lídrem závodu, ne okolo zpět jako před těma červenýma vlajkama, tak samozřejmě velice rychlý Mercedes a sypal se startovním pořadím nahoru, předjížděl jednoho jezdce po druhém a vypadalo to čím dál tím víc na to, že prostě snad skončí i na bedně a že mu nikdo nebude schopen konkurovat, kromě teda Verstappena, který si začal najíždět náskok. No, bylo to potom hodně těsné i mezi Perezem a Vettelem. Perez samozřejmě se snažil odčinit ty své chyby, snažil se dostat za každou cenu dopředu, aspoň třeba na bodík nebo na dva, dojel tam Alonza, Vettela, taky tam byl Kimi poblíž, takže hromada mistrů světa, které Perez dojel a snažil se dostat před Vettela, moc možná chtěl opět v nájezdu do první zatáčky, byl na vnějšku a bohužel prostě nevlezl se tam, Vettel si velice šikovně a chytře zkušeně počkal a podjel si ho zpátky. Nepodařilo se mu to, povedlo se mu to okolo později, úplně na stejném místě, tentokrát už Perez tedy se přes Vettela dostal a předjel ho nakonec, ale samozřejmě ho to zase stálo čas a nervy a poškození pneumatik a tak dále. Čas nám plynul, dámy a pánové, blížíme se ke konci závodu. O vítězi závodu už bylo skoro rozhodnuto, pokud by nedošlo k nějakému šílenému zvratu a nějakému technické poruše nebo masivní chybě Verstappena, tak už bylo téměř to, že o vítězí máme jasno, ale bojovalo se nám skvěle za nimi, mezi Ferrari, mezi McLareny, především tedy Leclerc, Norris, tam byli těsně za sebou v DRS dosahu, no a postupně se tam začal k ním připojovat i Lewis Hamilton, který je dojížděl. Leclerc, Hamilton, Norris. To byl zajímavý souboj, docela zajímavá bitva, protože Norris, za ním Leclerc, za ním Hamilton. Všichni v DRS dosahu, takže takový mini DRS vláček. Leclerc využíval DRSka od Norrise k obraně před Hamiltonem, dokázal za sebou nějakou dobu držet, jenomže v tu chvíli, kdy Norris poodjel o chloupíček více, Leclerc ztratil DRSko, prásk. A Hamilton prosvištěl kolem Leclerca, dostal se tedy kupředu na třetí příčku, no a v tu chvíli bylo asi jasno, že je otázka času, než se dostane i přes bezbraného Norrise, který neměl samozřejmě DRSko od nikoho, protože před sebou měl jenom volnou trať a 20 sekund dále někde Verstappena. Přesto i na sežvíkaných starých měkkých pneumatikách dokázal s Hamiltonem bojovat, nebo respektive bojovat, bránit tu pozici, držet ho za sebou, a od 57. nějak do 60. kola ho držel za sebou, dokázal vždycky na poslední chvíli to udržet, nahal si tam buď do defenzívy nebo na středek té tratě do první zatáčky a Hamilton tam neměl kudy ho předjet, prostě neměl dostatečnou rychlost, aby se před něj dostal, ale samozřejmě bylo jasné, že přijde chvíle, kdy bude dostatečně blízko na startu té cílové rovinky, kdy mu to DRSko pomůže potom natolik, že přes něj přesvíští a stalo se tak právě v 60. kole a Lewis Hamilton, který skoro minutu stál na trati, rozsekal si křídlo o bariéru po chybě, byl okolo zpátky, no a v 60. kole byl zpět druhý. Nikomu nepřeju nic špatného, ale byl jsem trochu naštvaný, protože jsem si zase říkal, ty vole, ten Mercedes prostě, to je úplně jiná liga, ať už ty McLareny a ty Ferrari,
pôsobí živieji, pôsobí lépe v této sezóně, jsou zase o trošičku silnější, tak prostě tomu Mercedesu a nově teď i Red Bullu v podstatě za normální situace nemůžou konkurovat. A Hamilton to tam sypal z toho 8. 9. místa jako nůž máslem, to tam projížděl, předjížděl všechny jednoho po druhém a druhé místo. Druhé místo, to bylo víceméně všechno, dámy a pánové, samozřejmě Verstappen chybu neudělal. Dojel do cíle tady první, Hamilton dokonce dokázal zajet nejrychlejší kolo závodu, takže si připsal i ten bodík navíc a ten bodík navíc znamená, že Lewis Hamilton tedy vede šampionát po dvou zajímavých, napínavých, takřka šílených velkých cenách, ale tedy o bodík za ním Max Verstappen. Doufám, že ta bitva vyrovnaná bude pokračovat celou sezónu a jestli jo, tak se máme na co těšit. 22 sekund tedy náskok Verstappena v cíli nakonec na Lewise Hamiltona, třetí tedy i přesto možná mírné zklamání, že se tam ten Hamilton objevil a dokázal nakonec teda Norrise předjet, tak i přesto myslím, že Norris a McLaren budou velice spokojení s bednou. Třetí místo, parádní výsledek, kdyby měli trošku štěstí navíc a nedošlo k těm červeným vlajkám, tak to mohlo být druhé místo, takže paráda pro McLaren, potom čtvrté, páté místo Ferrari, ti budou také spokojeni, když by se ohledli o několik měsíců zpátky, tak v té době by dali pravou i levou ruku, i jednu plíci klidně za takový výsledek, jaký měli dnes, takže čtvrtý Leclerc, pátý Carlos Sainz, který po těch chybách, co tam nasekal, tak může být za to páté místo a 10 bodů velice rád. Šestý Daniel Ricciardo, pro něj to nakonec nebylo také tak katastrofické a začíná se opravdu ukazovat, že skutečně to vypadá na Red Bull, Mercedes, potom drobná mezírka, McLaren, Ferrari poblíž sebe, potom mezera trošku větší a potom zbytek světa. Takže uvidíme, jak to bude dále, potom ještě top 10 uzavřeli Lance Stroll na 7. místě, Pierre Gasly nakonec 8. Kimi 9. místo, bojoval tam v závěru 9. místo, 2 bodíky pro něj, super výsledek pro Alfa Romeo. No a poslední na bodech Esteban Ocon, který si poradil s Alonzem, ještě tam v závěru byla bitva mezi ním, Alonzem, byl tam také Perez, který je dotahoval a dlouho za ním jel v posledních několika kolech, ale prostě byli všichni v DRS vláčku a nikdo nedokázal prostě jednoho či druhého jezdce předjet. Takže tolik tedy výsledky, co se týče šampionátu a pořadí celkového. Lewis Hamilton tedy ve vedení o jeden bodík před Maxem Verstappenem, třetí Lando Norris, čtvrtý Charles Leclerc bodíku 20, Valtteri Bottas i přes dnešní neúspěch tedy pátý, šestý Carlos Sainz, potom Daniel Ricciardo, Sergio Perez 10 bodů, mohlo jich být mnohem více, snad už to zlomí v dalším závodě. Lance Stroll 9, Pierre Gasly se 4 body na 10. místě a Vettel a jeho trápení pokračuje, stejně tak trápení Alpinu pokračuje a myslím si, že bude asi pokračovat celou sezónu. Ten Alonso, ten má taky prostě smůlu a vypadalo to, že by to mohl být triumfální návrat. Renault ještě loni bojoval o bedny několikrát, prostě skvělé výkony, výsledky a ale to z toho vypadá na úplnou tragédii a bídu a se štěstím tam možná občas padne nějaký ten bodík. Poháru konstruktérů vévodí tedy Mercedes, ale vévodí v uvozovkách, protože je to tentokrát a bude to, doufejme, tentokrát v této sezóně mnohem vyrovnanější. Red Bull 53 bodů, ztrácí na ně 7 bodů, McLaren Mercedes na třetím místě 41, Ferrari 34, to bude zajímavá bitva mezi McLarenem a Ferrari, si myslím, o to třetí místo. No a potom v boji o páté místo dále, to bude také asi vyrovnané mezi Aston Martinem, Alfou Tauri, Alfou Romeo, Alpin jeden bodík, no a Williams bez bodu a Haas bez bodu a ti asi bez bodu zůstanou určitě po celou sezonu. Hrdina dne dnes asi, těžko říct, bylo tam pár zajímavých výkonů, mně se velice líbil Lando Norris, který jel prostě s tím McLarenem skvěle a škoda, že to druhé místo neudržel. Takže takový hero a zero, taková dnešní nula s prominutím, když to musím říct takhle ostře, tak prostě Perez. Jak mu držím palce, jak mu přeju, tak prostě seká tam ty chyby, nedaří se mu a musí se z toho vyhrabat. Má na to, všichni to víme,
že na to má, ukázal to i v té včerejší kvalifikaci sobotní. Věřím, že mu to tam padne. Věřím, že mu to tam padne a snad co nejdříve, pak se uklidní a pomůže Verstappenovi v boji s Mercedesem a konečně poprvé po několika sezónách budou mít Red Bulli prostě šanci bojovat vyrovnaně s Mercedesem a budou tam mít dva jezdce v těch strategických bitvách v závodech, nejenom jednoho, a to výrazně pomůže. Tak uvidíme. Každopádně, jaký je váš názor? Pište do komentů, cokoliv vás napadne. Pokud se vám video líbilo, foukněte tam like, budu vám moc a moc vděčný. Každému strašně moc děkuji za pozornost i za přízeň a komenty u toho prvního úvodního dílu. Jsem rád, že se vám to většinou líbilo. Samozřejmě tam padly nějaké komentáře, jako že to je trapná kopie Ice Kingu a podobné věci, podcastů a videí s formulovou tématikou na světě jsou miliony, když to přeženu. Nikdo na to nemá copyright, že prostě neznamená to, že když jeden člověk dělá nějaký podcast nebo video o Formuli 1, že nikdo jiný nemá právo to dělat, takže jako to beru trošku s rezervou tady tyhle názory, když si vážím samozřejmě názoru všech, tak nesnažím se nikoho kopírovat, prostě jak jsem zmiňoval, Formuli 1 miluji od dětství, sleduji spoustu let a baví mě. A vy, co sledujete můj kanál, to moc dobře víte. Často jste se mě ptali, co říkám na ten závod, co říkám na toho jezdce, co říkám na tu kvalifikaci, co říkám na tu bouračku, co se tam stalo. Psali jste mi to mnohdy v komentářích pod různá videa. Tak jsem si říkal, že od této sezóny se pokusím udělat takový rychlý, nebo v mém případě hodně dlouhý pokec, který má být v plánu být rychlý a nakonec nikdy rychlý není. A z 20 minut je potom hodina vždycky. Za to se omlouvám, sorry. Každopádně díky moc. Já se s vámi budu loučit. Určitě také mrkněte na Ice King, kluci jsou parádní, sleduju Ice King od prvopočátku Ice Kingu a vždy jsem si to užíval a budu si to užívat dále. Nemám být nějaká jejich konkurence nebo něco prostě negativního, vůbec ne. Pokud máte chvilku času, mrkněte na mě a mrkněte určitě na Ice King. Takže nevidím v tom problém, nebo nejenom na Ice King, na jakýkoliv jiný podcast, ať už český, slovenský, zahraniční, mrkněte na co chcete, co vám udělá radost, o tom to je. Pro dnešek je tu tady vše, dámy a pánové, já jsem tedy s dnešním závodem byl spokojen, užil jsem si ho, těším se na další závod, pojede se v Portugalsku Portimao a počkáme si zase, ale ono to uteče to jako voda, tam by mohl být také parádní závod, těším se, ostatně jako na každý závod, takže uvidíme. Gran Premio del Made in Italy della Emilia Romagna 2021 je za námi a mějte hezký zbytek večera, nebo dne, nebo rána, nebo kdy se zrovna díváte. Mějte se, loučím se, snad jsem na nic nezapomněl, na viděnou, naslyšenou.